Je to moje. Hej, a tahle je moc. Jako tahle koule, to je taková ta úplně, co nejvíc bolí. Kdyby ti někdo poslal. Už sledujte. Tam je tahle koule, kdyby tohle je úplně precizně krásná. Ne! Rozbitý hrníček. Kurňa. Ne, hrníček. Rozbitý hrníček. Musím to opravit. Dominiku, ale nemám equipment. Já do toho telefonu funím, jak... Klary, tohle je moc. To dáš jak nic, lásko. Ti ukážu, co jsem jezdila za mladá, sakra. Můžeš? A co jako, tady je minus 10? Tady nevím, kolik je stupňů. Minus 4. Minus 4? Myslím. OK. Zkus si objednat tak, že zavolat do reštiky. Je to tady možná takhle bude. Že nějaký reštiky, že tam zavoláš a můžeš se objednat. No to ano. Ale jako... Myslím, že tady už nic nebude otevřený podle mě. A tak co bychom jedli jako? Nic. Že jsme tady byli na jídle. Jsou oba přejezený. Jsem menší stolka, takže ano, vím, kde bydlí Vítek. Neřeší to, bro. Do nechceš někdy domluvit, že bychom šli spolu na ryby, prosím moc? Aha, to nevím. Jako nemám teď v plánu jít někdy na ryby uši. Kam jdeš na podcast? Klárka prý umí, cože? Kdy už mi nebude 11. Že bude ti 20. Už budeš boomer. No, že dneska jsme vybírali jméno pro naše dítě. Co? Dělám si srandu. A probírali jsme naše dítě, už se to blíží. Ne, Dělám si srandu, ale probírali. No ne, probírali jsme jednu věc, ale nebylo to jako nic spojitého z toho, že bychom měli mít dítě, pro boha. Co? Je přestaňte jít tomu. Že budeš nemocná, To, protože... to pojede, to teda. Tak. Pak mám tady ještě tuto bršinku. To jsem si koupil. Ještě jsem si koupil rukavice po cestě, jo. Za litr, jako docela dost, ale měly by nějaký dobrý, jako jo. Těm rukavicím to je jedno. Klary, je ti vidět forehead. Jsou měkoučky. Magore, hořky! Co? To moc Jo. Ne. Je tady nikdo hej, a počkej, a tady by se dalo docela dobře neset. Tady tak dáme takovou rychlovku. Tady teď budeš rychlá. Lásko, ale já se vyjebu. Hej! Smažte. Jako tady já tady s tobou mít modřiny, jak tady chodím. Já nevím, jestli jsem já takový špíňák, ale tady potom chodí úplně těžký. Boby jsou nuda, zkuste Aladinovo koberec. Co to je? Ty nevíš, co je Aladinovo koberec. Tak jako tak jasně, že vím. A to je v Turecku. Dodo, kdy budeš giftovat věci z shopu, potřebuji nejdřív Robuxy. Protože promoknu hodně v černých kalhotech, nebo jako v kalhotech, když jdu bobovat, to nebude tak hrozný podle mě. Ty kalhoty mi jsou nějaký malý. Tečko, nekoukejte na mě, oši. Nekoukejte na mě. Asi si schovám na chvíli. Špatný světlo. 10krát tolik a bude to skoro půlka koruny. Jedný. Jdeš někdy do Břeclavy, to nevím, už do Břeclavy jakoby nemám nějak v plánu jet tu přímě. Schovej si Klárce. To slyšela. Tak já ti věnu mý rukavice. No, tak si mě stačí jedna. Jak to, že jedna? Tak já nevím, jestli chceš tu druhou. Tak to jsem obě rovnou.
Ty krásno, že já vypadám, jak kdybych byl těhotnej. Takže co říkáte na můj fit? Na bobování. To je můj fit. Moje kameru se asi nemůžu vzít, že? Můžeš? To nebude. Si vezmi ze streamu. Ne, já si dotočím můžu být to moc spod? Vydali. No ne, probírali jsme jednu věc, ale nebylo to jako nic spojitý z toho, že bychom měli mít dítě, pro boha. Co? Je přestaňte lidi tomu fakt věřit, prosím Co? tě. Ne, ale probírali jsme. Ty děti za tím kopem jako... Ne. Už je to po takovýhle krátký době, co spolu i chodíme, tak to by bylo jako trapný, to je jako za mě jako blbý to. No já si potřebuji pro sníh. Kary, ty nemáš ráda sníh? Spíš mě štve, že jsme nenašli žádnou večerku. Pište jedničku, kdo mu říkáte Jamil, a dvojku, co mu říkáte Lamin Jamal, nebo Lamal, nebo... Teda Jamal, nebo Lamil. Nebo, no už ani nevím, jak se jmenuje, kámo, Lamin Jamal. OK, pár z vás mu říká Jamil. Jamil, Lamin Jamal, Jamil. Jak mě to sakra napadlo, Jamil. Jamil Lamal, Lamin Jamal. Ne, Lamin Lamal. Kámo, jak se jmenuje. Lamin Jamal. Lamin Jamal. Jo, Lamine Jamal. Tak se jmenuje. No. Já bych se chtěl podívat, kdy to. Už je možná budu streamovat s virtuální realitou, mě to baví víc. Já se necítím ani jak... Hele, tady jsem. Čus. Možná tam se teď vidím v zrcadle. Vy to nevidíte, ale tam se vidím v zrcadle. Oh yeah, oh yeah. Hohoho. Jemu to je jedno, kámo. A on i chodí. Ten Magor, on je moc. Nemám tady nastavený ale hranice, takže nevidím, kde co je. Jako aspoň bych tam ten notebook nastavil. Joši, koukejte, co tady mám, hoši. Koukejte. Virtuální realita. Dobrý, ne? Už je možná budu streamovat s virtuální realitou, mě to baví víc. Já se necítím ani jak... Hele, tady jsem. Čus. Možná tam se teď vidím v zrcadle. Vy to nevidíte, ale tam se vidím v zrcadle. Oh yeah, oh yeah. Hohoho. Jemu to je jedno, kámo. A on i chodí. Ten Magor, on je moc. Nemám tady nastavený ale hranice, takže nevidím, kde co je. No dobrý, vypínám to. Bum, už se to šito.